to lidi, tady je Michal a Zekir. Čau tě. A vítáme vás u dalšího dílu našeho survival světa a v tomhletom díle, co budeme dělat, budeme se levelit a jak vidíte, tak já jsem malinko hrál za kameru, mám vyrobený diamantový krumpáč, 34. level a Zekir, kolik co máme těch diamantů? No, okolo 70. Jo, včera jsem asi 2,5 nebo 3 hodiny, no spíš to bude k těm 3 hodinám, jsem hrál za kamerou a hrozně moc jsem rangemineoval, každou chodbu, kterou tam máme vykopanou, jsem prodloužil ještě o dalších asi 500 bloků a momentík, mám telefon. Kýl jsem zpátky, hovor byl vyřízen a u čeho jsem to skončil, jo, že jsem asi 3 hodiny rangemineoval, že kam máme teda přes 70 diamantů, jak Zekir už správně řekl, a teďka podle toho, co vidíte už, tak si hnedka na začátku dáme enchant 30-kový. Tak jo, čili já si pouštím stopky, dneska máme pondělí 31. srpna, 8:30 dopoledne a... Jako obidva hýbeme tím krumpáčem úplně rovnako. Tak jo, že já jdu udělat ten enchant a... Chci se podívat na to potom, na ten enchant? No. Tak jo, takže... To je bordel. No už tam není takový bordel potom, co jsem ty šuty dal do té výpalovny. No. Jinak ještě jsem hrál za kamerou a tady vidíte, že přibyla nová chodba, ta tady minule ještě taky nebyla. Tady se dolů, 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 hora dolů a tady, tady byla taková naše provizorní meat farma. Na pistony, to přesně, takže máme 5 slime bowl, takže tady bude 5 pistonů. No já nevím, kolik máme slime bowl, jich máme si nevíc, takže to není 5. Jo přesně, takže to je 1, 2, 3, 4, 6, 7, 8 jich je, takže to je 8 slime bowlů tudíž máme a vzadu bylo pisně, hezky se otevře a voda hezky kaskádovitě stečí až sem. A tady nám to přiveze, tady do toho místečka. A někde bude potom páčko tady na těch dřevech. Ty už jsi nahoře? Jo, ty už jsi tady. Musím udělat ten čar, doufám, že tam nebude efektivita 3. Tak. Kudní fix, 30. level, kudy nazbíral jsem to docela dlouho. Krátký, to se mi nelíbí, střední, to je jedno. No to krátký tyho. Občas se mi stane, tam je štěstí, efektivita a nerozbitnost a občas se mi stane, že tam je jenom ta efektivita. No. My chceme hlavně štěstí. Štěstí popřípadně efektivitu. Tak já zkusím třeba tenhle, taky drž mě palce. No počkej, jdem si jít držet. Je tam. Kudy, já se bojím na to na tou myší. Cože? Já se bojím na to na tou myší. Unbreaking 3. Dobře, za 30 level, tak to se vyplatí. Ten můj s tím tvojí. Co tam máš ty? Co tam máš? Efektivitu 4, výborně, jak to... To si spojím. Já tak počkej, kde máme kovadlinu, ta je venku? Nemáme ještě, ani se mi zdá. Ne, tak probížíš tak. Nebo tady není? Ne, ne, ten tady je jenom krafťák. Takže počkej, tě máš 835 a já když mám novej, tak by to teoreticky nemělo vůbec, tak by to teoreticky mělo opravit i celkově, ne? No, já už kovaduji nově, jako se kraftí ty vole a i o polnoci. 3 iron bloky nahoru a potom železo do takovýho... Já vím, já jsem to kraftil, už nasadil dost krát. Ty mosty. Já jsem rozuměl, že ještě vidět, jak se kovadu na kraftí. Kde si? Já tady za tebou, tady běhám teďka. Jdeme po enchantingu asi. No, tam ještě dám třeba někam do rohu. Ty ale nerozbitnost 3, no tak když to není efektivita 3, no tak to je nerozbitnost 3. Ještě, že mám aspoň tu, že se nám to aspoň trošku vyplatí. A asi to budeš muset spojit ty, protože já nevím, jestli měla točit 4 level video, asi ne. No, ale já mám ani jeden. Kolik po 36. Ty vole. Ale bude to opravený celkově, aby tam efektivita 4, ne... tak se jdeme levelit. No. Já to uklidím do česky, kam to mám dát? Nahoru? No, asi. Kde si teďka? Jo, tady si... Tak já to mám třeba hnedka tady do tý. Tak jo, děláš, že stejně se musíme dneska nalevelit, jako jsme si říkali. Tak jo, takže jsou tam hezky oba dva krumpáče. Tak dáš však prosím tě noc. A jinak je mám dva to... meče. Ty to máš set home? No, funguje to, že já nevím, jak to, to už mám přesně napsaný, ale je tady warp. Když si napíšeš jméno warp, tak by ti to mělo vypsat všechny warpy. Zatím tady jenom tady ten baráček, ale... Set home. A set home no. To myslím není. Nebo to je. Tady je? Home, ano je. Počkaj. Deop mega. Home. Ne. Když nemáš opečko, no tak mi ho zase vrať. Tak se jde zpátky opečko.
Nemám ako. A jo, vlastně. Nechápu, proč to nefunguje, ale... Nevím. Ne, Merkazeky, dál Megazeky. Merkazeky. Jej. A teraz, keď dám home, tak funguje. Ještě je divné. Tak jo, že počkej, že... Já mám u sebe tři iron krumpáče. Já ty dva uklidím sem tady do té čestky ještě. Ještě se připravím, počkej. Tady uklidím dva iron krumpáče nepoužitý. A ještě si možná udělám dva meče. Já ještě... Jdem vyzkoušet na to zabít, já bychom dostali jedno, a ještě jeden enchant si urobím. No co? No, nechcem šarpnit jednotku aspoň. Takže počkej, že... Jo, ještě že ho zapotřebuji. Čtyři železa a uděláme se ještě dva meče, protože mám dva, ale ještě bych radši ty dva měl. No to je jistota. Tak já jsem vyzbrojený, Brnko jsem si opravil za kamerou, takže... Taky ani nemusíš dávat noc, protože už zapadá stejně sluníčko, takže... Já si ještě toto prase zabijem. Počkej! Dělíky. Jídlo, ještě jídlo, já mám posledních 5 stejků, takže ještě nějaký jídlo si musím přibrat. Máš jídlo? Já mám 35 mrkví. Nechceš si teď něco pořádného ještě? No ani nemáme, to je ten problém. Mám teda 3 prasata. Aha, tam tě vidím dělky. To je 64, tady jsou dva taky schnilých mas. Potom tady ještě půl staku schnilýho masa, 7 jablek. Tak to ještě nie je. My už potřebujeme tu víc farmu. Ty vole. A když jsi mě ptal, na co budeme chtít mít víc farmu. Tak já se vezmu třeba tady půl staku a ještě tady takhle stak toho schnilýho masa. Ty vole. Ty motorkar jeden, ty chajzel, nie? Ty vole. Kde jsi? Ty jsi někde v savaně? No já jsem teda při té naší stromové farmy. Aha, tam. Tam jo, tam svině. Seš, už tě vidím, už tě vidím. Tam jsou svině, hej, tu jsou svině. Pod domom. Tu jsou třeba zombici. Kde? Tu, tu. Přesně, já jsem tu nemal načítané, a tu, aha. A jo. Jdu ti pomoct. Já zomrem. Tak. A, já jsem to na tebe. Jo, co to tady za díru? Jo, to je asi tenkrát někdy bouchnu nějaký creeper. A jak se dostaneme ven? No normálně, ale tu tam torčku. Hodíš mi zde jaké nějaký bloky. No mě stačí hodit jeden, aby jsem se tady udělal schodit. Díky. A já jsem tu vždy počul zombíko, a já jsem myšel stámať, jsem to měl načítat, a já tu 4 zombíci, tak a gumpen party. Tak já jsem někrát bouchal nějaký creeper. Hele, tak začíná noc, tak můžeme? Jaký jir. Hele, já mám dokonce 8 šípů. Tak to je, že půjdu. Chce 4? Tak chytej. Tady je máš? A kam jdeme? Kam jdeme? Ty chod zatím to kde. Tak já jdu zatím třeba k poušti. Prostě někam doprava a rovně. OK? Mm-hmm. Když tak se potom můžeš portnout. Já ti řeknu, až se budeš moc portnout. No, že se portneš, až tam vedle mě budeš stát creeper a umřeš. Oh, creeper. To tady v takový díře prostě jenom stál. Takže se nalevelíme, potřebujeme 36. level. První creeper bouchnu, takže z toho už asi žádný levy nebudou. O, skeleton, teď se tady spawnul, svině, pojď sem. No tak aspoň něco. No, lepší než nerozbit postři. Tak je to silnější jako diamantový meč, bez enchantu. A má 7,25. Ale mě dropnou další luk a mám 6 čípů už. A gáru odstřelovat, tady zabijím skeletony totiž. O ty vole, tam toliko, oho, tam jdem, jich odstřelovat, to mají po 4 šípy, aha. Ty asi nechceš teďka natáčet, co? No, nevím. Tak počkej, já jdu k tobě, ať máme nějaký společný záběr. Tady odstřelím toho skeletona. Já ne... tam si, tak jedím za tebou. Hej, ale tu při tej... Oh, zombík. Tu při tej farme na stromy. Tyhle tam tylko prý. Prdele, už nedošli šípy. Sem, kde je ten skeleton tamhle? Já jsem zmu ty šípy, co jsem tady na ně vystříval. Pojď. Aha, padlučík. Umřel. Zavolník. Ale šíp. Tak pojď. O, skeleton ve zlatým brnění a tři další vedle něho a dva creepři. To... Já se teďka na poušti, tady se fakt nějak spawnujou. Skeletoni, střelte, creepra, kde to bouchlo? Je to tu. Já jsem to slyšel nějak blízko, totiž. To bylo dělat. Střel creepra? Zastřel toho creepra? Asi ne. Bacha! Bacha, za tebou tě odstřeluje. Aha, to... Už není. Ale slepice. Co tady dělá slepice?
Bacha, zombík, villager, jdu na něj. Zombík mrtvej. Creeper, creeper, bacha, zdrej. Pavouk. A je to dobrý, už mám 8 level. Hele, Enderman, zekir jde na Endermana. Počkej, ještě zabijem tohto. Dva Endermani dokonce, tak já tady zabijím ty pavouky, ať nás neobtěžujou. Já si zabijem na něho sharpness. Dva tady jsou, tak jdem na ně. A kterýho prvního? Zapo. Mrtvej. Ani se dropo, jdeme na druhýho. Dáme, počkej, už je na nás. No, čumí má tebe husa do flašky, tak pojď. Jau. Ty vole, já mám 2,5 slidička, ziky, já umřu. Jídlo. Ne, ty vole, se reportuje. A na mě další dva zombici jdu. Jo, vidím, Enderman dokonce. Enderman asi podej. Je zdrhl. Enderman, bacha. Cikám. Jsem. Je mrtvej. Mám dvě srdíčka. Já mám půlku. Já jsem se dvěma půl na Endermana, prosím tě. Hele, dáme se něco zabijí o kaktus, už to asi není. Creeper! Já jsem trafil tom těho creeperu vzadu. Vidím, já jsem to viděl, jak tam odlítl. Enderman, další Enderman. Ale musíme se k němu probojovat. Čekaní. Skeleton mrtvej. Tam ne, vidíš ho? Tak já jdu na skeletona. Ty víš, jste chtěl říct ten creeper? Já jdu na něj. Mrtvej. A zasní se drop. Joj. Je to už je třetí Enderman. Do prdele. Fuj, mě to úplně nějaká odhodilo. Ty vole. Bacha, ten bouchne. Za tebou zombík. A tam je skeleton s enchantovaným lukem, tak já jdu na něj. Potom. Myslíš, že já se můžu nějaký dát? Já mám... Kolik jich mám? 8. Chci asi 4? A já tady spojím ty dva luky, až mám místo. A mám jeden plný luk. A zombík za tebou jde. Hej. Je to něco horší. Hej. Nejprve to nadám. Creepři, zdrhej. Pohoda. Vážně? Neřekl bych. Co? Mrtvej. Mhm. A zombík. Ahoj, kámo. A tam jdem. Taková mužková panenka, fuj. Duhat. Je kde je měsíc? Dobrý, ona je teprve půlka noc, takže to je ještě pohoda. Jak úplně odlítli, co bylo? Já viděl, jak to odlítlo, ale co to bylo? Co to odlítlo? A tam je šíp. Dva zombíci. A tady máš šíp, jestli chceš, ty díře. Nechcem. Tak já pro něj skočím, protože já chci šípy. A můžeme střílet. Takže co nepotřebuju? Hlínu nepotřebuju, tohle nepotřebuju. Hlíně, prosím tě, já teďka nekoukám. Písek ne. Šípy si dám takhle, kde si? Aha, už jdu zombíci všetci. Jo, ty seš tam? Ty všichni zombíci jdou po mně, bo mě nejde ani jeden. Ale dáme se vepředu, tak jdem na ně. Awahu. Ty to vyboši bude. Au. Jakože mě ten pavouk hitnul, když jsem, když neměl šanci hitnout přes tu dávku mečů. Zombík, umře. Mrtvej. Kolik už máš levo? 7. Já 14. No, ty si už mal 4 level na začátku. No, že bych měl desítku, no, když bych na tom byl stejně. No, aha, ten byl zombík. Aj, pačkaj, pavučík. Nech se o těle začnu starat, dobré. Creeper! A dobrý, prvního creepera jsem zabil, který nebouchnul. Pavučík a skeletoník. A zase další skeleton s enchantovaným úrkem. Se rozdělujeme. Aha, tam jsou dvě čarodějnice. Jo, tyjo, ten pavouk mě sere. Je, hele, on mě dropnul luk z Power 1, ale docela dobrý. Ještě ani není moc rozbitý. Zombík. Dobré. A skeletonník. Já mám dvě čarodějnice. Chceš pomoct? Když dáš špíňa, oni jsou retardovaný. Tak já ti hnedka pomoc, kde jsi? No oni... Au. Ono, jo, tam si, ono... jak tam jenom běží, jaká postavička. Hej, ten pavouk na ně útočí. Pavouk na ně útočí, a jo, už to vidím. Já už to vidím. Je, to je blbá. Já mu jdu pomoct tomu pavoukovi. Je, pavouk dostal poison, ale nějak to ani nepůsobí. No. Jo, já dostal instant damage. Ty svině. Já mám 3,5 cedíčka. Hej, je on plíka? Jo, slowness ještě. Nech. Aha, Enderman. Zekir, pomoc, já jsem tu teďka docela v pasti. Pomoc, Zekir. Jsem za tebou, pomoc. Já umřu.
Já mám 3 srdíčka, já umřu. Prosím, zap toho skeletona, zap toho skeletona. Hele, tam je Enderman vzadu potom. Hej, já vím. A už ti praskla helma. I tam byl Enderman, aha, tam je. Jdeme na toho Endermana. Počkej, tady je taky. Počkej, jdeme na toho. Na pláně, že? Tady je na poušti. A je tady u něj zombík. A ten zombík se tady nějak divně točí. Už se netočí, protože už není. Zombík, pojď sem. Ten má ještě půlku. Já zkusím na toho Endermana sám. Hej, tak toliko zombíko. Já ho nemůžu hitnout. To prdele. Také je to v prdeli. On se potkle. Zombík. Malý zombík. Svině. Hej, na mě. Oh, ty vole. Uj, preč. Hele, Enderman se hitnul o kaktus, dobré. Hej, na mě jdou 4 zombíci a creeper. No, na mě jdou 3 zombíci, z toho jeden mrňavej. Hele, Enderman mě doplnul perlu, výborně. Mám perlu za kir. Tak já ji rychle seberu, než tady boukne creeper. Dobrý, mám obnovit noc? No, asi hej. Jdem na těbe. Já jsem furt tady, jak jsme se předtím rozdělili. A tady mám teďka 3 creepery. Tady mám 3 creepery a skeletoníka. Zombíka. Aha, výbuch. Hej, to nejde, já mám zase málo srdíček, já už mám zase jenom 4 srdíčka. Hej, proč ten Enderman jde po mně? Já zomrem. Chceš pomoct? Počkej, já ti jdu na pomoc, ale nezaručuju, že tam dojdu. Aláhu. Kde jsi? Hele, další Enderman. Počkej, já si musím dát jídlo do inventáře, já už zase nemám skoro nic. Hej, ten Enderman jde po mně. Jdu ti pomoct hnedka. Já utěkám. Tak pojď k tý poušti zpátky, pojď k tý poušti. Já vidím. Kde jsi? Už jdem. Ale já tě furt nevidím, takže tě nemůžu jít pomoct, creeper. Já zaberám těch zombie. Oh, fuck. Kurde, já tě furt nevidím, kde jsi? Ty jsi někde u baráku, nebo kde jsi? Jo, tady jsi. Aha. A vidím toho Endermana, Čekej. Pomoc. Ne. Za tebou. Já utěkám, zabij ho. Já už nebudu mohl... Já už ho killuju, Zekir, pomoc, já mám 2,5 srdíčka, ne, já umřu. Zekir, no, do prdele, pomoc. Do vody, honem do vody. Do prdele! Kurva díra, se si všim na poslední chvíli. Co ražně, prosím tě věci, i v ní obtížnost, prosím. Má jednu obtížnost? No, já nemůžu. A čekej tam. Armáda. Nula, peaceful, a čekej, prosím tě, tam, já se k tobě portnu. No, jenomže já jsem měl tolikátý level už, já jsem umřel prostě. Já se k tady portnu, jo? Mhm. Jo, a to je zase něco. Hej, ale prostě... Jak jsem tu díru nemohl přeskočit? Když se páš, tak to není moc široký, já jsem byl rozeběhnutý, kde to je? Tady. Aha, to mě zeperlo. Ale tady jsou ještě nějaký věci. Ty jsou moje? No, asi hej. Toto... Tak když tak prosím tě to tady někde necháš, nebo... Kde to je? Kde jsou tam ty věci? Tady dole? Kde jsou? Kde jsou? No, nebo jsou tady někde? Jo, tady jsou. Hej, ale jak jsem tohleto nemohl prostě skočit, se pás takhle nic širokýho. No veď, to se dá, v pohodě. No právě, však já jsem si právě říkal, hej, jenom špatské kalhoty. A počkej, já se říkám, musím přeházet malinko inventář. Ne, takhle. Tady je opatka, krumpáč, já mám krumpáč. Tak snad tam všechno. No tak se patní. Počkej, já si ještě rovnám inventář. Tady si dáme takhle jídlo. Ještě tu máš kalhotky. Kde? Jedné. No sapatní. Počkej, tak já se k tomu portnu teda. Kde jsou? Tam dole. A jo, vidíš, tady jsou dokonce i torčiky. Takže torčky jich měly teoreticky všechny. Kalhoty si nasadím, luk si tady dám. Ale tady mám ten power jedničku, chceš power jedničku? Já mám šipy. Mám 7, chceš dát nějaký? No. Tak kde si to jsi, tak... A rovnou ti dám i tu power jedničku, tak na. Chceš to? Spojíš například? Co? Ten luk. Tak, můžu, ale já mám plný luk, takže... No, jako můžu, mělo by to dát výborně. Takže ono ti potom se předrží ještě ta durabilita o několiko. Když to spojíš. Tak jo. Tak mám zase odpustit obtížnost. No. Jo, ale jak jsem mohl umřít prostě. Já a jo, nekonečno šipu. Jo. Pozri. Počkej.
Vidíš to? Vidím. A víš prečo? Lebo to strávám blízko seba a potom to Já zoberiem. vím, to mě došlo, prosím tě, taky. No. Taký no. Já zničil tento meč. Ty, kolik dáme, dvojku zase? No. Je to tam. Ale, hele, zombík ve zlatým brnění a zombík normálním. Ale teda bez brnění. A pavouk. Pavouk. A to bylo dobrý, jak ten pavouk šel po té výčce. Hej. A zombíci tady po tobě jdou. Ahoj, kámo. A proč tam v tom brnění jde zrovna po mě? Hej, tu jdu. Traja, malý zombíci. Chceš pomoct? A Enderman, čo? Enderman? Možná se na něj podíval. Ale ne, však já jsem se na něj nepozřel. Kde je, tu je. Ha, ty vole. Mrtvej? Zase tři srdiečka. Ty vole, přežiješ to prostě. Já měl třeba půl, ale zemřel jsem. Ale zombík. Ale jsem se na něho ani nemohl pozrieť, já jsem koukal na těch malých zombíků. Zamýšlí traja po mně. A tady bouchnu nějaký creeper asi. Bacha, pavouk. Hele, to je nějaký kaktus. To asi byl ten Enderman. No, rozčorkoval. Já berem skvěle. Zombík, za tomu zombík. Tak ho zabij. No já jsem se snažil, kdyby jsi tak neuskočil, jak jsem ho mohl trefit. Hej, ty skvěle, tady docela otravujou. Já se k němu nemůžu dostat. A už střílej po sobě, nestřílej. Tak teďka budou. Hele, vička. A ona má speed? Ona je nějaká naspeedovaná. Mrtvá. Pavouk. Ty vole. Svině, to mě nějak ubíráš. To je prata. Hele, já mám vajíčko nějaký, ani nevím odkaď. Hoď, hoď ho. Hoď ho po zombíkovi, bacha. To prdele, já se nestihl reagovat. Počkej, počkej. Já bijem rukou. Já jsem zničil meč. Zomlil. Já jsem se do toho zombíka netrefil. Už zomlí. Počkej, za tebou, za tebou, za tebou. Zpět na lajtě. Tu ti health note. O, oh, dobré. Sharpness a patě. Teraz vás rozsekám. No, ten pavouk po mně nejde. Ten pavouk po mně hej, Dekir, pomoc! Já se k němu nemůžu dostat. Už jdem, padem. Tak. Hej, já se k němu prostě nemůžu dostat, já mám... Hej, já mám tři srdíčka, to je na hovno. Počkej, už jdem. Dvě srdíčka, nechaj ho. Dekir. Já jsem předtím se dvěma srdíčkama, já jsem se prostě k němu nemohl dostat, on po mně nějak hrozně rychle střílel. Ty nezvyk fajtovat s takými věcami. Přesně, proč jsem dáváš vodu. Já se chcem najít. Počkej, já musím počkat, já mám fakt ty tři srdíčka, teďka tři a půl. Wahoo. Já tě budu hlídat, oh, oh, skeleton. Au. Už není. Kde jsi? Ale za mnou je. Za mnou jde, jde po mně. Počkej, já mám vlastně luk. Au, taky je zničil, prosím. Ale tady jsem na takový dobrý rozhodně, to je dobrý. Tu a tam teda creepy. Tam jsou dva endermeni. Tak. Ale tam je skeleton v koženým brnění. Mám jít na něj? No ještě ne, ještě mám půlku. Někde jsem na toho tu Endermana. Počkej, mě to teďka nějak seká na 17 FPS. Čekej. Tak já už to zabíjám. Aha. Ve vodě, on se hituje vo vodu. Ha, já zase obnovím den, čekej. No to ta noc, čekej. Já už je zombík. Nějaký. Kolik mám natočeno 22 minut? Hej, já ten Enderman. Ale má nieraz nehitou. Jo, to teď. Počkej, něco nějak seká. Dobrý, 20 FPS, jak se na to bude stačit. No nebude, mám 9. Já mám 30. Teraz. Tak buď rád. Enderman, jde na něj? Ne, pomoc, pomoc, skeletoni, já jsem vo vodě. Ne? Help? Help? Jeden skeleton mrtvej, jeden skeleton mrtvej, já jsem taky ve vodě. Help, Zekir! Teďka střílí po mně, tak dělej. Svině! Bacha zombie, jde po vodě. No, takže ten je daleko, pojď. Pojď na Endermana. Hajzel. Malej, černý. A tu je velký. Přesně. Zekir, já mám 4 sedíčka, já umřu. Hele, další perla, výborně. Už máme 3. 3? Jo, ty jsi vlastně asi ty moje sebral, co? No. Už mám 19 za chvíli 20. Já mám 10 zase, jak jsem umřel. No, už v pohodě. Kolik jsme to potřebovali, 36? No. Tam je skeleton, nahoře tam nechci, nevím, nevím, jestli se mi chce jít bachat, za tebou skeleton, a už třeba asi střílet. Tu? O, skeleton a dva zombíci se teďka tam spawnuli vedle sebe. Jdu tam. To jsou ty dva zombíci, kteří se tam spawnuli, ty tam od dlouho nezůstanou tady na tom světě. Umři. Ala. Sorry. Čo, ty mám zabil. Co? Já jsem měl půlku a ty jsi mě ubral na 3,5. Tak šerpne z jedno. Já nemám šipy. Žádné. A po mě tady střílí a já mám málo FPS. Svině.
Ty já to mám takový, bacha, skoro tam ve zlatým jde po tobě. A A čekni creeper. to. No pěkný. Oh, ten skeleton trefil ten kaktus a za chvilku ten kaktus vybouch. To bylo dobrý. Ně! Ničím ho, ničím ho, ničím ho, já mám lagy. Hej, ty si mě zase zabil. Ty taky mi lažeš pod ten meč. No já jsem ti chtěl pomoct s skeletonem. Hajzel. Počkej, já si už něco nemám, protože já nějak dostala nějakou čočku. Taky, pojď, vracíme se. Už? Ne, já se jenom potřebuju... Mám všechno, tyjo, tak... Tyjo, máš to bez sobě šípu a všechno z jedné strany. Já mám jeden šíp... v nose. Ukáž. Ukáž. Vidíš? Já mám v nose šíp. Tak to bude hláška na tenhle ten díl, já mám v nose šíp. Šíp v nose to daj. Ale, vyčka. Hej, už mám opět mrkvě. Čo? Bacha, já mám poison. Creeper! Svině. Kir, help. Awahu! Dobrý, nic za náma nejde. Já mě dropa redstone. Další awahu. Další awahu. Hej, já mám půl srdíčka, Zekir. Já mám půl srdíčka, help. Tak tě zakopaj. Teď jestli... Já vím, že já nemám ani čím, já nemám poky, já nemám nic. Mě zombie dropou iron. Oh, dvě vičky, tam nejdu. Já tu mám endermana. Jak bude ještě ten poison dlouho, to ne, to ještě... Dobrý, už to přestalo, tak teďka se můžu dohýlovat. Ha, dvě vičky. Zekir, pojď se, co po tobě jde. Dva skeletoni, jeden creeper, jeden zombík. Hej, a tu dva vičky. No prvě, yeah. po mně už je taky, Zekir, help. Já už zabijám jednu. No, jenom že já tady mám druhou, Enderman, skeleton. Tyhle, jestli se mě něco trefí, jak jsem mrtvej. Počkej, už zase. Hej, já mám srdíčko a půl, já mám srdíčko a půl. Tu další. Bych měl aspoň nějaký pořádný jídlo. Který by mě tak rychle neobíral. Zombík, tak ale ten je v pohodě, ale skeleton ten už není v pohodě. Počkej, jedu na zombíka. Zpět dávaj. Tam je skeleton, tak já ho zkusím odstřelovat. Zásah. Zásah. Mrtvej. Pavouk, takže... Moje. Klidně se vem. Zásah. Mrtvej. Pavouk mrtvej. To je dobrý, já ti jako můžu poskytovat podporu ze zadu, než se dohýluju. Tak. A... Hele, co tam dělá ten shooter? Ten cobblestone. To jsem já tam někdy položil. Na trávu jsem to položil, víš, to jsem čarovný. Jasně. Hele, Enderman. Creeper. Odstřelujem creepera vedle. Ne! Do prdala. Do prdala! Půl srdíčka, Zekir, help! Vyjde někud, já nejsem se na toho creepera, no já jsem mrtvej. Čekej tam. Mrtni se, je toho Endermana zabijem. Okay. Já pod něho dám vodu. Ne, já ho zabijem. Kde to je, tam to je. Počkej, kolko mám na to meči. Pojď sem! Ty budeš zabíjet gora, hej? Ty! Pojď sem! Bacha, jaká tady kolem mě proběh. Já si vezmu meč, ale on se jít o kaktus, chci ti pomoct. Pojď sem! Já mám 4 levely. Mrtvej. Mám 4 enderpearl. Já mám 23. Jo, tak ještě jsem, chvilku. Já jsem zavřeť. Počkej, já si musím přeházet věci, tak mě prosím tě chvilku ještě hlídat. Aha, vajco. Aha, zombie weather. Tady se zase můžu spojit buky, tak pojď. Pěch mám šípu dva jenom už. Jídlo, pojď. Tady se ještě vezmu tady jeden mečík. Takže počkej, že jídlo mám v inventáři, všechno bych měl mít, takže já ti jdu zase helpnout. Další enderman, tam je padl endermana. A pro ty skeletonou. Ale já nejde si zase. Jo, tam si. Nemáš šipy, že jít až dole? Mám, dva. Teď už nemám. Alahu, achaj. Dobrý, ale jestli chceš power jednička za tebou. No já mám. Tak spojím, ale. Tak choď a pojďme na endermana. Počkej, tady je, chytej. Tak, tady spojím. Kolik mám ještě na to meči? Aha, to 28. Tak to stejně spoj, my jsou stejně a půl rozbitý už. Ale tak my jsme z něj enchant. Takže já taky nemám enchant. Zabijím endermana. Tak... Použiju ten písek. Kde je? Tady je! Tyvo, on se zneportnul před obliči. A stejně asi nejlepší hláška, já mám šíp v nose. Ještě ho? Ne, už ho nemám. Ne! Nebude střílet po mně. Máš šípy aspoň. Z nich.
Já jdu na toho vpravo. Mrtvej. O, oh, to jako skeletonou tam. Vidím to, ty vole. A Spider Jockey tam dokonce. Hej? Jo, tady vepředu. Počkej. Počkej, tu mám pavuka. Tady je dokonce Spider Jockey. Jsem tam zahlídnul. Jau. O, taky zombíku. Ty vole, taky skeleton, my zakryli tady kulometná palba. Ne, už, já taky ne. Aha, tam Spider Jockey. A mečně brzy se. Vidíš ho? Taky pomoct, zabít ty dva skeletony, prosím. Já už mám zase půlku jenom. Já jdu na toho Spider Jockeyho odstřelovat, já nic nemám. Jau. Ty vole, co to bylo? Už nemám jedlo. Chceš hodit? No. Ale už mám jenom zombičí maso. Tak, počkej, já ho zabiju. Zabiješ ho? Já jsem ho dorazil úkom. Bacha, Spider Jockey po nás jde už. Tak já mám těž rotem. Tak chceš? Mám... Ne, mám. Můžu ti dát půl staku zombičího, takže... Bacha, skeleton zprava. Já jdu na toho Spider Jockeyho. Spíte po tobě. Já už dropnul meč. Já už prasknul meč. Beru si mě pomoci, on dvě HP. No já mám 3,5. Aha, tak já mám 25 a ve už. Já jsem. Já ty už máš 25, tak počkej, jak to tě budu krejt. Ale já, po mě tady jde zombík. Aha, tam je ten Ender. Ale prostě. Tak počkej, jak na toho nechom, že ten ti zabije. Ten ti dá dva hity zase po tobě. No většina jim je tím. Aha, bacha. Kde? Alahu. Jdu tam než přijej. Když si podám. To je výhoda, že jdou v řadě, takže můžu jednoho zabít a potom přijde druhej. Aha, tam je witch, já mám šipy. Já mám, kolik mám šipu? Já taky nemám šipy. A na tu witchku jdu. Sam nebude mít zase instant damage. No si, to věř, že bude. On ti dá slowness, poison a potom instant damage. Mně zatím nedala ještě nic. A je mrtvá, a co mě dropla? Tyčky jenom. A pavouka. Já mám 3 bot to. Aha, dva já ty jsem pět se naspánul, já už jdu po mně. A creeper tam je vzadu jak bacha. Tam je XPčko. Pavouk. Pavouk se hituje o kaktus. Bacha, 3 pavouce a creeper. 3 pavouce a creeper. A... Vekir, zapije. 3 HPčka. No já těžně opujem HPčkami. No že, dobře, že po tobě nešli, tě mohu killovat ze zadu. Je, yeah, sorry. Jsem tě nechtěl hitnout. Aha. A, ty jo, 3 vičky, 4 vičky. A creeper. Svíňa, zdechni. Zombík tam po tobě, tak já jdu na toho zombíka. Tu tady je zombíku. Ty vole, tam je creeper. Já říkám, že tam jsou 3 vičky a creeper. Nechaj tě ma, hajzl. Vička. Zabijím vičku, já mám instant heal. Nebo co to je? Instant damage score. No, já mám instant heal, takže počkej, já se ho dám. Aha, máš? Jo, mám, dostal jsem instant heal, ale jsem ho vypil. Aha. Ale bacha, vička po tobě jde a má speed. Má no, drogy. No speed to něj, to je slowness. Vážně, že já bych neřekl, že běžel nějak pomalu, to nám pak běžel kurva rychle. Je zombík, tohle je zombík, jo, u našeho hospoda hajze. Mrtvej. Jo, ty vole, ne. Co to bylo? Když jsem to, já jsem si říkal, že jsem tady na krosíť, jo. Já jsem nemohl toho zombíka vůbec zniknout, ale dobrý, už je mrtvej. Tak jako ten, je, moc to zničil točku. Hele, zombík, villager v koženým. Jdem na něj. Aha, tam je ten instant heal. Tak si ho vem, já jsem si už vzal jak mažo. Si ho vypíš, tak. Kolik ti to dalo? No já nevím, ani to bylo iba jednotka, že byla dvojka, takže málo, asi iba 3. Mě to přidalo někde za 300 liček asi na půlku, že taky nějak podobně mi to dalo. Hmm. Ale je to dobrý, to se hodí. No, akorát to jedlo. Tak chceš dát, já ti můžu dát půl staků zombičí, jo. No tak já mám, ale... Nechápeš. Bacha, tady po nás něco šlo, co jde, něco červenýho. Jo, pavouk tam je. Ale nejde po nás zatím, tak já tam na něj jdu. Aha, zombik tam. Golden, tak je těm na ně. Já jdu na toho pavouka. Spír dávaj. Creeper. A dobrý, toho zabiju. Výbuch. Je, můžu vodit kaktus. Tak, to je creeper a dva je zombie. Já chci zabít toho pavouka. Dobrý, pavouk je mrtvej. On jak dlouho nahitovaný o ten kaktus, tak šel docela rychle. Šup, hitni se o kaktus. Tak nic.
Je, tady je prasečí maso jedno. Jo, to je sranda, jak těch zombíků prostě robili, že jdu všetci potom po těbe. Obo oni jsou lehko na zabití a iba prídu ku těbe, chápeš? Jasně. No, A ty, to čo třeba... máš piesok v ruke, ha? To čo, tak kradnúť spustí, tam je toho málo, vieš? To tak nedohodíme. Piesok, aha, tu jeho dropo. Já jsem tam našel zase prasečí maso jedno. Tam bylo asi, že se prase hitnulo kaktus. A já mám 8 botů, těch prázdných. Já nevím, kolik jich mám, ale tak jich mám celkem, to říkáš. Já mám 3. Šípy vždy. Já mám jeden šíp. Ty vole. Počkej, já teďka zkusím něco hitnout. Já mám jeden šíp, tak jak to chci vystřelit. Tam je zombie, tak jestli ho trefím. Nic. Já ho trafím, jestli jdem po ten šíp. A ho se otočili. Máš šíp, jedám. Ale já mám zase šíp. Já jsem teďka zabil skeletona, že mám zase šíp. A zombie tam za tebou jde teďka tady ode mě. Tady jde, podívej. Jak se po mně otočil, ne? A já jsem ho jenom dohrazil. Ale Iron. Tam dropoval Iron. Viděl co? No, já už mám při sebe 3. Irony? No. Ty jsi se sebral. Nic to ani říkal. Nic to ani říkal. Mi drop? Ale malý zombík. Malý zombík, svině. Pojď sem. Ten snáším ty brťavy. Jsou úplně nejhorší. Já mám zombie farmu na tom servere mojom a tam někdy mi to... Hele, skoro tam bezvatím a já mám další pijak, pojď. Jeden zásah, druhý zásah, jdu po něm. Štětavaj. Bum. Creeper. Bum. Jak ah, to bouchlo těsně po sobě ty creepři naši. Oh oh, oh oh, řekni, já jsem to říkal, já jsem dělal pitomost. No, to si robíš srandu. Ty jsi umřel. Tak, ano. Pojď. Tak bacha, neportuj se ke mně, protože tady mám teďka dva skeletony, já mám dvě srdíčka, takže já si brzo taky umřu. Srdíčko, Zekir, halo. Jestli jdem po věci. Do prdele, creeper. Creeper. Nevím, kde mám ty věci. Lepší, nahoře na kopci tam jsou. A já mám srdíčko, půl srdíčka, Zekir. Kurva, creeper. No, mám fail level. Já mám 17, takže... Já mám, že ten creeper bucho a já jsem vyletěl 5 miliardy pochod do vzduchu. Do prdele. No já jsem mrtvý, že já se teďka zase portuju k tobě. 17 je level, ty to se nenaxpíme. Já jsem o 27, takže pohoda. Portuju se k tobě. Já běhám, bro. A kde jsi? Kde jsi umřel? Jen no, tak mimochodem. Nechaj tě má hajzuj, uzraní. Já ti zatím nemůžu pomoct, já si vím, kde jsem umřel, tam někde. Tam je bouchnu ten, jasně, tam je bouchnu ten creeper, tady jsou má expy. Do prdele. Au, pavouk, svině, au, au. Au, au, ne, creeper, ne. Ty vole, už zase. Po mě tam prostě všechno šlo, já se k tomu zase portuju, čekej. Počkej, jsou na stromy. No prdá, kde to teďka je? Je, pavouky pod tebou. Taky, já potřebuji pro věci. No, tak choď. No já bych rád. Já přijde miliarda creeperů. Ale tam jsou věci, výborně. Kde je ten creeper? Já odbouchnu, počkej, já odbouchnu toho creepera. Dobrý, už po mně nepůjde. A beru věci. Ty vole, a měl jsem 17, no bylo, mám 2, no dobrý no. Já jsem mal 26 a mám 5, yes. Tyjo, my to se dneska nějak spíme. No, ale ten creeper prostě buchne a já vyletím 100 miliardy bloků, ty vole, do vzduchu. Má, ty, já jsem slyšel, jak ten creeper vedle mě buchnul, že mě nenapadlo, že zrovna tebe zabije. No a mě napadlo, že mě vyhodí tak vysoko, já jsem mal 3 HP a jsem zomrel. Z té výšky. Ach jo. Nic, já jdem home a já si zoberu normálně jedlo. Tam já jsou v podlahy. Tam už ale nic moc normálního není. Ale tady je skeleton, po enchantovaným koženým brnění, tak já jdu na něj. To je 6 levelů mám. Ale skeleton dropová. Ty mi to prostě dneska, no počkej víš co? Neuděláme ty ještě jeden pokus a nebudeme hrát tentokrát na easy. Protože ten normál asi nedáváme. No já ho dávám, lenže. No to jsem viděl. No. Ne, prostě jak prostě nedáme easy. Tak na easy, ale je viac kdy přibuchají. To jsem počul. Jo. Tak že... já to nastavím, tak uvidíme. Neumřejmě, že zase nebudou tady příšeli tak těžký. A nebude se jich to expaunovat. Difficulty. Jedna. Hej, já taký texturpack, kde je vypečená ta, ten zemiak, vyzerá jak jahoda. Jo,
A ten steak z krávy vyzerá jak hamburger. Ten včera poslal vacroník. Jo, tak Normálně to. vypečeš tu zemiak a máš z toho jahodu. Já mám nějaké normálné jedlo, tak je ti to potom přinesím. Jo, co máš? Jabka, pork chop, kerotky a to budeme mít ještě ty zamaky. No, tak počkej, jak já se vrátím domů, tak... Kolik mám natočeného, počkej, se mrknu. Golden chest plate tu je. Hm? Asi někdy z pekla, to bylo možná, jak jsme krát byli v té pevnosti. No, ani poškoděná, ale... Jo, od čeho? No, že jsi si tenkrát, myslím, možná vzal. Jsi chtěl mít prostě žlutý tyčko a co asi s tím. Ale není poškoděná právě, že? Aha, já jsem chtěl říct, že je poškoděná. No, prosím tě. Když mám šip, tak tě střel. Já mám 4, takže neprovokuj. Já mám meč. Počkej, ty tady pečeš. To... Proč pečeš brambory? Máme ještě nějaký potom. Tak jít nechám. Já jsem chtěl nějak. Víš co, ať můžeme taky nějaký potom... Ale já tady dám opít prasečí maso, jestli chceš si tam ve vedlejší peci. Jedno, co jsem našel někde na poušti. A uklidím si inventář, takže tady 20 kostí je potřebuju, co nepotřebuju ještě. Stringy nepotřebuju, šípy si nechám. Tyčky sem uklidím. Redstone nebo čestku vejš. Prázdní lahvičky, kam je mám dát? A jenom třeba sem. Ale vodu tu si nechám, gunpowder, ten by se mohl ještě vejít dolů. Jo, vejde se sem. Šipy si nechám, meče si nechám, točky mám. Tak jo. Máš to maso? Jo, si to vzal. Tak. Já zase si musím robit kalhotky nové. Jo, já zase musím helbu, já zase musím všechno. Já si robím full. Já si tady vezmu zase takhle 27, no počkej, to mi vlastně stačí nebude, protože tím je to taky moc než, ale že ještě tady 24. Je na full, obměně. Já si zase udělám všechno. Já jsem zobral 24 a přesně mi to vyšlo. Jo. A ještě si robím meča. Ty si chceš, já ti jeden meč můžu dát, já mám 3. Tak, dobré. Mám 12 enderpearlů už, hm? A počkej, máme boys rod? Mám urobiť Eye of Ender? Asi ne, zatím. Tak, budeme mať 6 tých. Tak zatím nech. Na enter ještě čas. No, 8 s fanbolou máme. 8? No, tak. Já viděl, že jsem totiž dělal přesně totiž tu šířku tý witch farmy. Mhm. Příštím díle se asi budeme věnovat, ne? Potom. No, mohli bychom. Ale jsme měli už teda nějaký stálý jídlo, protože už ho moc nemáme. No. Tak jo, takže můžu dát noc? No. Jdeme na ně. Ještě ten meč mi daj. Jo, jasně, sorry. A počkej, ještě skočím uklidit. A jo, máš dole. A ještě skočím uklidit ten iron, co mám. Nechci. Si dám enchant, abo ne, nechám. Mám 6 lového, tak. Chci přijít o 17 ironu. Nechci ty enchanty nedávej, já mám 3 ty hodně. Hej, my to ale dneska asi nějak spíme. No já jsem už to skoro mal, že Creeper má cheaty. Creeper má cheaty. To tady ta díra, ty bacha na ní. Tam jsme taky spadli, když jsme umřeli. Ale to je obráceně, my jsme taky umřeli, když jsme tam spadli. A tři skeletony, tři skeletony. Sheep mám. Au, sorry. Ty vole, toliko pavuků. Vidím, ty vole. Co těch tady je? A zombík na tej slepke. Já nemůžu jít na toho pavouka, já ničím trávu akorát. Hej, tu ještě ten malý zombík na sujebky. Já vím, já jsem ho viděl. Jak jíš jo. Další pavouk. A creeperovia. Hej, ty jdeš na pavouka a ty creeperovia tu já jich mám zabít. Hej, bacha. Bacha! Ty vole! Je! Svidě. Bacha, zombík za tebou, zombík, ty vole, to ještě těžší než na to, než na ten normál. Zombík mrtvej. Rekliším bacháky. Tak já jsem nevěděl odkaď, já jsem vůbec neviděl, já jsem se ohlížel a vůbec jsem ho neviděl. Ale prežil si dvoch creeperů, ha? Nevím, že víš to tady, když nebouchu tak blízko od toho, jsem s tím ještě uskočil. No. Bacha, zombík tam na to bude zpráva, zombík, já jdu na něj. Já to mám... Oh, buchni. No že buchni. Já ti jdu helpnout. Mrtvej. Oh, 3 creepři, 2 skeletoni, help! Creeper, bouchni. Výborně, bouchnu. Bacha, creepři, já jdu na toho creepra vzadu, je. Creeper vzadu mrtvej.
Tak, já se najem. Ale teď jsme se u toho normálního lesa. Já jdu tady na kopec, jdeš za mnou. Tady je totiž skeleton. Tam napravo, tam je dost toho. Tady je skeleton. No právě, že tam toho je dost, tak tam nejdu. Jo, už to vidím, jak se tam spawnuje. Ty zombici a skeletoni. Jdu ti helfnout. Jo, ne, nechoď, moje XP. Jestli jak se o to podělíme, ne? Ne. Já chcem moje XP. Moje! Ne. Tu, čtyři zombici. Ale Iron zase dropl. Jeden. Máš ho? Ne, ty ho máš. A jo, Iron. Iron ingot. XP. Chicken. Oh, ty vole. Prej, oh, ty vole. Ale creeper. Bacha, ten boukne. Bacha, ten boukne. Bacha, demolice, tak ne. Zombík. Tak jako on ten creeper, to je taková trošku demolice. Aha, svěpku to zabijem. Hej, už jsme zase tady u toho tvýho shooteru, tak počkej, já na něj dám torčky. A to je hezky vidět. Ne. Ne, Zeky, mobil je pěkný orientační bod. Bacha, creeper. A pavouk. Jedna ho jasně, jim tři rány do toho creepera. S tím sharpness to bylo lepší. Na dvě rány jsem. A ty už ho nemáš? No už ne. Už umřel. Víš, máš sharpness? Ne, teraz mám Bane of Arthropodos. Zginu velkou smrti. Je, dva skeletoni, dva pavouci. Já jdem na skeletonu. Já zabijím pavouky, no spíš ty pavouci zabijí mě. Ona ty pustí tu toho. Ty vole. Čtyři zombíci za tebou jdou. Yeah, man! Tady jde za tebou ještě pátý, tak já jdu po něm. Ty vole, pamatuj. Pozri, že tu fightím. Já taky. Je taky jedného zombíka, já jsem tu mal už na dvoch pavukou. Ty svině. Počkej, já se musím dojít, tak čekej. Zginu velkou smrti. Ať ty zgineš. Ať ty. Já už mám zase 11 level teďka, nesmím umřít. Já mám 16. Hej, jak mi čurkujete, jak spí ti moje. Já jsem nezjistil potom skeletony, ale nevěděl, kolik máš šípů. Aha, prasa. Nechaj ho. Tady jsou dvě prasata, takže. Si přitěhneme a tam jsou další. Hele, ze zombíka mě dropu další iron, už mám dva, nebo? Jo, dva. A dokonce mám i ten shooter, co si sebral. No, co si nesebral, zničil. Ty vole, ten tě dobře odhodil. Bacha, zombík za tebou. Mrtvej. Dobrý, od zombíka už nemusíš mít. A zase ti praskly kaloty. Mám. Aha, bílý koník. Kde? A jo? Ne, já ho chcu. Tak počkej. Ty chodí od něho. Spěr, dávaj. Ty vole, vička. Skeleton, avička. Ty po mě velmi nestřelej, hej. Au. Ty jsi nejtnul? Ne, to ona. Do prdele. Ty vole, já jsem se jenom otočil. Aha, spider droky další. Počkej, já se teleportuju. Ty vole, ne, já jsem zase 12. level do prdele, kde to jsem. Au. Hej, já jsem úplně šel na něho, na to akorát hodila. Nemůžu ani stát, jsem zase 11. level, ne. Ty vole. A ty spěr dávaj. Kde mám kaloty, já už nemám kaloty. Zgíněš velkou smrti, počkej, já se pozem, či nemám, nemám. No ne, kam ty boty. Co po mě střeláš? Boty potřebuji. Což chceš, spěrdávaj. Ty vole. Mám 10 šípů, jestli chceš, můžu ti dát. Mám velkou pozornost. No, můžeš. Kde jsi? Tu. Za tebou. No, však my se ohlížím, tak tady máš 5 šípů. Jej. Ten koň. Enderman. Já ho chcu. Ty vole, to jsem se na tu vičku ohlídnul, ale taková lahvička ke mně svítla. Ne, počkej, daj písmu, já chcem toho koníka, on je pěkný. Počkej, tak. Vídejně, já to napíšu do konzole, tak čekej. No, nic, nejde. Aha, XP. Tak, strašo, já jdem home. OK. Možná, že máme sedlo. Ne. Já myslím, že tam mělo být v té čestce, kde jsou věci z pekla, by mělo být se být sedla. Hej, tam jsou. Počkej, tu. Taková hora, ty vole, to je dobrá hora. Počkej, nebyli jsme tady už ten kraj, jsme hledali tu vesnici, jaký tady jsou souřadnice? Tady je víc totiž těch koní. Minus 145, 67 a minus 299, tak se ke mně portně, já se na to totiž chci podívat. No počkej. Já si totiž chci podívat k té hoře, tak počkej, jak já dám den rovnou. Stejně už se zase nebudeme levelit, ne, já mám 5 levelů.
Já mám 19. Proč, to stejně nestačíš, nezabiješ. Kdyby jsi nezabil, tak to stejně nebude mít. Tak se nalejme třeba někdy za kamerou, nebo nevím. Kde jsem, ty? Tady je, nahoře, pojď. Ty vole! Jsi? Čak more, já se bugujem. Rozkopaj to tu. Do prdele! Jestli tam těž vozíš, tak jdi do prdele a já se tam potom, ty vole. Ale to se nejde ani připojit, kdy k ním a... Jsi tady byl? No konečně. Ty jsi tu? Však to rozkopaj, ti hovorím. Ty jsi to rozkopal. Hej, velmi ne. No, spokojenej. Ty vole, ty tu vlezíš všade do prele a potom se to všetko buduje. To je velmi jasnej. Máš? Já se úplně tam vzadu k tý hoře, mě zajímá, jestli jsme tady tenkrát nebyli, víš, jak jsme tenkrát hledali tu vesnici. No, on má celkom dobré srdíčka, má... 13. Ty vole, to je víc než, než hráč, ten má myslím 10, ne? Ale tady no. Je bílo černý. Nechod do vody, ty debil. Já nejsem ve vodě. Ne, ty koň. No, konečně srdíčka, tak. Taky chytnu enrage. No ty vole. Tak já nevěděl, jestli to... jsem napotneš, tak to měl říct. A celkom... Běž k tomu koni, já se portuju. A celkom rychuje. Jo? Aha, to je další bělý. Aha, tak to není ta hora, kde jsme tenkrát byli, ale je to docela podobný tady. To je taky docela hustý tady to. Ne, on se hytl. Můj koník. Vidíš tady tu horu? Mrtvičku. Vidíš tady tu horu? Zje steak? Myslíš? Zje co? Ne, chce iba jabko. Že vraj. Ani mrkev nechce? Ne. A už se toho. Tak pojď, tak jdem domů. To tady dost koní, když se podíváš. Prosa to tady jsou. Ty jo, tady se zabydlet. Tady se zabydlet pod tím. Moje. Ty bude se tak ten náš hardcore. Taky takhle v hoře. Hej, jsi jaj. Ne, nechcem trafit toho koně. Goro. Taky... Je, voda. No, ty vlastně musíš před vodu nějak. Já nevidím, co z jeho hlavu. Hejzo. Hej, taky nech je. Tak čus. Nazdar. Já se do klidu doběhnu. No. A jak vysoko skáče, ukáž? Nevím, ale na ten strom asi nevyskočí. Ne? Nevyskočí, ne. To říkám. Ahoj, Skir. Počkaj, já to musím dát na plno. Nedám. Ne asi. Já to nedám na plno. Já mám koňa, tiež má 13 HP, ale je celkom pomalý a vyskočí 4 bloky. Jo. To mám serveri. A jakou má barvu? Nevím ani. Co to tu je? Iron Brně nemá. No. Goro. Fajty. Díky za boost. A, ty vole, děra. Je, to je lanka. Nestíhá. Je tady boucho nějak hodně creepy. Pozri, já mám... Hej, pozri, já mám motorku. Motorku. Počkej, jak já se opáču, co máme za díru, to tam nějaká ústá díra. Ty vole, tady musel bouchnout creeperu. Jeden, tady musel bouchnout minimálně dva creepsy, tady museli bouchnout, ty vole. Skoč. A neskočil. Jezdávaj. Čo, skočil. Au. Jsi to viděl? Co, ne. Co bugoval do stěny. Je, to je blbec. Yeah. Vedle, netrefí se, au. Au. Už já šipí. Nechci jim pozbírat, co jsem se netrefil. Ne, taky pojď, ukončíme to, máme nahráno 53 minut. Počkej, tu je jeden. Já uklidím ty dva irony, co mám. My potřebujeme jídlo, ty vole. My nemáme jídlo, my nemáme nic. Hej, nestřeje do mě furt. Už dělám šipí. No, konečně. Upravím si ten ruch, teďka máme AP čípu. Nezaručuju, že tady ten kuň vydrží do příště. Zkusíš. No můžu zkusit, no. Ne, počkej, jaké brnění na věc sedí? Povedz. Počkej si to sám. Teraz má iron. A teraz mu dám gold. Možná ten gold.
Mne sa nepáči gold. Si tam iron. Alebo môžeme ešte diamantový urobiť. Ne? Jaké kuňa, že cizí diamanty, za co u mňa všeho všechny přijdeme? Ne, však kľud, pohoda. Tak jo, že já mám vykořený inventář, tak to můžeme ukončit? Počkej, no, tak děláme plotek a někam toho kuně převážeme, máme slime boli? Máme, ale jo, potom na mě vyndě. A jo, vlastně. Tak víš co, oni tam vlastně ani nemuseli být sticky pisny. Ta voda vlastně může být jenom za těma pisnama. No vidíš, tak můžeš. Takže počkej, kde jsou stringy? Stringy, nějaký slime boli, ty jsou kde, ty jsou dole? No, počkej, nej... kde jsou ty diamanty? Já jim při sebe, jsem s ním něco, ej, Joran svatýňu. Ne? Vrať ty slime bolety, vrať ty diamanty. Veď kľud. No jsou ty slime bolety, jo tady jsou. Kolik jo. Potřebuji, jeden? A jaká, já si přesně nepamatuju, jak se to kraftí, počkej. Myslím, že to mělo být takhle, a slime bol? Ne. Jak se to kraftí? Počkej, já ti to se na to pozřím. Ne? Já mám pocit, že... jsou tři stringy, jakoby do trojuhelníku a slime ball je vedle nich, nebo? Počkej, já si vím, hoď mi to. To koně dám sem. Takže tady máš slime ball a tady máš stringy. Máš je? Já ti zatím postavím protect, tak kam ho chceš dát, někde před dům? Ty to nevíš kraftit. No neumím, protože já to moc často nepoužívám. Tak už jsem ti sem dal takhle pěkně protect, tak můžeš. Já jsem to teda asi druhýkrát kraftil. Jo? I na serveri nemáme vůbec, ano. Slime boy. Nikto? Podívej, je. Tady jsem ti dal takhle pěkně potek. Ne, já to tu nechci. Pojď. Tady to máš? A dává to tři, myslím, ne? Dve. No dve. Tak tam to chci dát. Tak. A tu bude tvoj například. Oproti. Jasně. Kam jsem rovnou připravil ten potek, rovnou vykraftil mě to dva potky, takže kam jsem ho dal, ten se dal dolů? Jo, tady je. Ten ujít dám. Dám k zvláštním věcím, nebo ten slime ball. To je. OK. Tak můžem to ukončit? Počkej. Tak je to si s těma diamantama, ne? No můžem, že jestli nám někdy dolidou diamanty, tak tady to rozkopuje, ti to je jasný. Tekir, co to je? Zniž to, znič to. Kopaj rychlejší. O, přijdi koro. Daj mi presubu. Počkej, já mu to dám na jedlo. Pozri. Počkej, já to urobím. Ne, nechaj to tu. Že jsme bohatí. Jo, a... Ty vole, to jsi to teďka pěkně zkazil, ten pěkný barák. Nič to. To vyzerá pěkně. Nič to. Ne. My jsme žádný kidi, který si musí stavět z diamantových bloků baráčky. Ježíš, to poznám. Čo, to je věř tak, že keď prší, no to nějak to přijde, a iba tak pod diamantami věř. Tak jen. Ale je ti jasný, že jak mám dojít do diamanty, jak tady to všechno rozkopu. No, ale dobro, už to kopem. Tak já se zatím připravím, kde to ukončím. Já bych to ukončil tady, mě už praskly boty, ty vole. Všechno mám skoro plný, jenom ty boty mě praskly, ty. Jak je možný, mě praskly boty, jsem si všechno dělal plný. Počkej, je možný, že ty jo. Ach jo, to je doba. Pohodě, že jsme chtěli ten let's build. Já mám to, když mám šibno, tak trofím. Hej. Máme nahráno 58 minut, tak jo. Když lidi, jak mi to záporeček ukončíme, děkuji vám za shlídnutí, doufám, že se vám video líbilo, pokud tam nezapadete o hodnotí, dneska to bylo hodně akční, místama i vtipný, třeba jak řekli, jak ke kluci chytnu ten Enrage. Ty vole, to dá na Facebook to video s tím. Hajzo. Tak jo, a my se s vámi teda prodejšek koučíme, děkuji vám za shlídnutí, bohužel se vám nepodařilo to na XP. Tady, tady ten 30. level, 36. level získáme třeba někdy nějakým kopáním, branchminováním nebo těžením, nebo já nevím čím vším. Tak, tak jo, my se tam s váma loučíme a zase někdy, ahoj.